Drbešovský, poprvé v lize jste dnes porazil Spartu v posledním zápase kola. Mohlo to být ještě lépe? Tak líp už to asi být nemohlo, tak samozřejmě skvělý scénář, výborná sezóna, nebo možná grandiozní sezóna pro nás, double a ještě jsme v posledním kole porazili Spartu doma, takže skvělý a jak si říkal, my jsme na to apelovali hodně v kabině, protože nám chybělo vlastně vítězství v ligovém derby a jsem rád, že jsme i tuhle možná poslední metu zvládli. Slavě získala double po 77 letech. Už vám došlo nebo dochází, čeho jste dosáhli? Asi spíš nám dochází, že to je samozřejmě velký úspěch, že jsme vyhráli všechno, co se dalo, tak samozřejmě vnímáme, že to je velký úspěch a se mi to dojde, až to uvidím tady na těch číslicích a si vemu, že vlastně naposled to vyhrál tým, kde byl Bicán a spol, tak prostě na to Slávě čekala hrozně moc dlouho a jsem rád, že jsme jí to mohli do historie dát. Jak se teď upínáte k předkolu Ligy mistrů a jaká motivace je pro vás základní skupina Ligy mistrů? Tak samozřejmě velká, protože jsme asi o krok dál, je to jenom dvojzápas a myslím si, že jsme trošku dál, než jsme byli loni v Kyjevě a že jsme si dokázali během toho roku, že můžeme hrát s každým, že každý se v Evropě dá porazit, samozřejmě s každým se dá prohrát a bude otázka v tu dobu, jaký budeme formě, jaký to bude soupeř, jak se nám vrátí kluci z nároďáku, protože nám vypadá, že začneme přípravu takzvaná s těch hráčema. Je to hrozně moc daleko, ale bude to samozřejmě jeden z našich obrovských cílů na příští rok. Budete i proto tlačit na vedení, aby vám přivedlo posily? Tak asi jo, já spíš budu tlačit na to, aby tenhle tým zůstal, protože je skvělý a myslím si, že potřebujeme jenom drobnosti a spíš pro nás bude důležitější, aby ty hráči zůstali, protože posily přivést můžem, ale Bůh ví, jak jim to dlouho bude trvat a není jednoduchý se tady prokousat do základní sestavy, takže když celý ten kádr zůstane a přijdou dva hráči, tak já budu spokojený. Díky za rozhovor. Díky, naschledanou.